Tak já začnu tím dnešním zápasem. Vy jste ze začátku měli dvougolový manko, nebo dvakrát jste prohrávali, kde se to pak zlomilo a potom jste přejeli prostě o 7-2. No, já si myslím, že dnešní utkání bylo trošku takový patrný, že už jsme se jakoby, si myslím, trošku šetřili na ten playoff a hlavně by se nikdo nezranil, aspoň takhle jako za začátku to vypadalo. A pak si myslím, že jsme přidali a nějak se to zlomilo a prostě konec jsme, chvala Bohu, vyhrali. Ty jsi přijel v podstatě na zápas rovnou z olympiády, můžeš popsat tu svoji cestu sem a jak dlouho, nebo kdy jsi vůbec přiletěl a popíšeš tu cestu? No, trvalo to nějakých 28 hodin, přijel jsem vlastně nějak v jednu ráno do Prahy a než jsem usnul, tak to nevím, kolik byla hodin, ale jak říkám, jako jsem strašně unavený, dnešní zápasy podle mě ani půlku nepamatuju, co jsem tam dělal, ale jako zvládnuli jsme to nějak, hlavně, že se vyhralo a že je všechno v pořádku. No a jak jsi užil samotnou olympiádu, můžeš, já vím, že asi teď jsi plný jakoby dojmu, myšlenek a ještě se ti to musí rozložit, ale přeci jenom, jak bys to shrnul? No, určitě to byla skvělá zkušenost. Můžu říct, že jsme trošku zklamaní, že jsme v tom playoff prohrali s těma Norama, protože jsme si zasloužili vyhrát a taky si myslím, že jsme podali jako fakt výborný výkon, se dá říct, a mohli jsme přijít jako trošku výš, ale bohužel, no, je to hokej a prohrali jsme a bohužel, no. A ještě mimo hokej na té olympiádě, podíval ses na nějaký sporty nebo máš nějaký zajímavý zážitky, přivezl ses něco? Vůbec nic, protože vůbec nebyl žádný čas na nějaký jiný sporty, mě to celkem mrzí, jinak jsem všechno tam zažil, jako fakt super paráda, ale ty sporty jsem se fakt nepodíval ani na jeden a jako celkem mě to mrzí, ale prostě my jsme tam nepřišli na výlet, my jsme prostě tam přišli hrát hokej a podle toho tak aj vypadalo pak.